Takže tady prvně vystupujeme na Vidíkovou věž v katedrále, má to tady 124 schodů. Tady to je Brno. Jsme vlastně takhle nahoře, jakoby na půdě toho chrámu. Tady je zase hodinový stroj, jako už častokrát jsme si natáčeli. A tam se díváme na hrad Špilberk. A opět dolů na Brno. Takže tady se díváme na tu katedrálu, kde jsme právě byli nahoře a dívali jsme se dolů na město a tamhle z toho balkónku jsme se vlastně dívali. Takže teď se nacházíme na nádvoří hradu Špilberka a tady přilehlé kasematy. Takže tady vcházíme do kasemat na hradě Špilberk. Takže tady to je místnost, v níž se nacházeli strážci vězňů. Tady to je cela pro 29 vězňů. Takže tady ten cela pro 23 vězňů, v níž je teďka jakoby expozice mučírny, dámhle i výchovodrakové. Tadyhle to je normální cela pro jedno. Takže tady to podle pověsti sem byly zadívány ženy nevěrné. Takže tady jsme vyšli ven z kasema zase do příkopu. A tady se z příkopu díváme na hrad. A tadyhle zase kasematy. Takže tadyhle se díváme na pozůstatek budovy, což byla cela pro prominentní vězně. Tamhle i topeniště, byla tady předsínka a byla tady místnost pro strážce. A tady je druhá stejná budova. Tak teď se nalézáme v další cele, která byla pro 21 vězňů. Vstoupili do další části kasemat, to se nazývá tzv. Josefské cely, josefínské. Tady byli odsouzenci k trestu doživotnímu. Otrlejší tady vydrželi 2 měsíce, ty méně otrlí zemřeli během 2 týdnů. Tam to byly nejmenší cely, tady ty další už byly trošičku větší, ale přesto je tady 7 stupňů v létě, takže vlastně vězeň tady, dá se říct, částečně i zmrznul. Tak to vypadá druhá chodba, byly tady vlastně 2 a byly tady vězni. Tak to vypadala ta cela, ta větší. Tady to jsou zbytky telefonní ústředí německé armády od tehdy neznámé firmy Siemens, když tady Němci vlastně kasematy používali jako kryty. Takže teďka se nacházíme na vrcholu kasemat a díváme se na skutečnou část hradní hradu Špilberka. Dovnitř bohužel nepůjdeme, protože je drahé vstupné a ani nemáme tolik času, ale tady to je skutečná budova hradu. Pohled na Brno, ještě jeden pohled na kasematy a na hradní budovu. Tamhle hrčík.